Výroční zprávy o hospodaření a činnosti České televize za roky 2016 a 2017 zůstávají zaparkované ve sněmovně. Poslanci o nich stále nerozhodli. Neschválení dvou zpráv přitom otevírá dveře k odvolání rady ČT a tedy i k nové volbě generálního ředitele veřejnoprávního média. Hostem DVTV je jeden z nejhlasitějších kritiků České televize ve sněmovně Jiří Valenta z KSČM. Dobrý den. Hezké odpoledne. Leží vám Česká televize v žaludku? Víte, že ani ne, mě spíš leží ty nešvary, která Česká televize v sobě má a které nechce řešit. Tak proč budete hlasovat proti schválení výročních zpráv? Já už proti schvalování těchto zpráv hlasuji vlastně od roku 2013, kdy jsem se stal poslancem a vždy mě buď vadilo neprůhledné hospodaření nebo tendenčnost, zejména co se týče publicistiky a zpravodajství v České televizi. Jsou a to jsou pocity, hlavní důvod. A nebo k tomu máte nějaké analýzy a podklady, které tak by se skutečně opřely o ty pocity, o kterých mluvíte? Víte, s těmi analýzami je to poměrně těžký. Když Česká televize nechá, nebo dejme tomu rada České televize, nechá vypracovat analýzu, která jde takzvaně po srsti České televize, tak je všechno v pořádku. V případě, když takováto analýza nejde po srsti, jde proti srsti, jako byla například zpracovaná pro RU pro rozhlasové televizní vysílání, myslím, že to bylo v roce 2016 a měla se týkat nezávislosti a tendenčnosti České televize a zpracovali, myslím, Centrum pro mediální výzkumy Univerzity Karlovy a vyšla velice, velice špatně pro Českou televizi, tak ta analýza byla stažena. To je ta, která se týkala TOP 09? Ano, ta se týkala TOP 09 a sociální demokracie. Ale přece tohle tu analýzu sama rada pak spochybnila, žádnou pokutu neudělila. Podle jejího předsedy Ivana Krejčího je dokument jen součástí celého souboru podkladů, které rada ke krajským senátním volbám má a navíc stejně tedy jako ČT o kvalitě analýzy pochybuje. Víte, když o ní pochybuje sama rada jako zadavatel, proč vy zvedáte pořád dokola? Víte, o tom já jsem hovořil. V případě, když nějaká takováto analýza je poplatná v České televizi, tak je také akceptovaná, v opačném případě nikoli. Já vím, ale ona ji zpochybnila sama rada pro rozhlasové televizní vysílání jako zadavatel, nikoli v Česká televize. Ta byla zadavatel, ale zpracovatel byla Karlova univerzita. Karlova univerzita disponuje dostatečným penzem odborníků, kteří by se této problematice vyznali. A já si myslím, že už mají z těch výzkumů, který prováděl i předtím, bohaté zkušenosti tak, aby výstupy té analýzy byly v pořádku. Já vím, ale sama rada řekla, hlavním nedostatkem je, že údajnou nevyváženost vysílání demonstrovala pouze na základě jediného sledovaného parametru. Sama ta rada, rozumíte, ona si to zadala a sama s tím nebyla spokojená, tak proto se vás ptám na to, proč když sám zadavatel to spochybnil, tak vy se o ní opíráte stále dokola a proč si neuděláte třeba svoji vlastní analýzu, když vlastně práci České televize napadáte roky. A myslíte si, že rada České televize má jako šanci hodnotit odbornou kvalitu odborného pracoviště? Já si myslím, že nikoliv. Mluvíme o radě ČT, ale o radě pro rozhlasové a televizní vysílání. Ano, takže i kdyby to tak bylo, tak 300 tisíc je prostě pryč. To se musí odepsat, protože ta analýza stála přes 300 tisíc a není akceptovaná. Tak co s tím teďko dál? To je další nešvar. A samozřejmě, jestli vy máte podklady pro to, co tvrdíte, a nemusíte se opírat o analýzu, kterou si zadala tedy velká rada, která ji navíc sama zpochybnila. Ptala jsem se na to, jaké vy máte důkazy a podklady pro to, že Česká televize pracuje špatně. Nikdo z nás, ani vy, ani já, nežijeme ve vakuu nebo ve vzduchoprázdnu. My sledujeme Českou televizi. Pohybujeme se mezi některými lidmi a ty odezvy od těch lidí jsou prostě negativní. A já si myslím, že Česká televize, která je placena z veřejnoprávních peněz, by měla být trošku přístupnější. Ta tendenčnost by měla být odstraněna a ta vyváženost navýšena. Já vím, pane poslanče, ale pak je to dojmologie a není to úplně fér, když vy třeba v těch promluvách poslanecké sněmovně argumentujete, že nějaká paní od někud je nespokojená s vysíláním ČT, tak to prostě není fér, protože k tomu, abyste někoho skutečně napadl, když ho takto obviníte, tak byste měl mít a navíc jako zákonodárce skutečně pádné doklady a podklady v ruce. Máte naprostou pravdu, ale jestli jste to moje vystoupení, které trvalo přes půl hodiny, jestli jste to četla dokonale, tak já jsem argumentoval pouze dobře. Pouze paní, já jsem argumentoval i mnohými kolegy, to znamená bývalými poslanci, současnými poslanci, senátory napříč politickými stranami. Takže ta dojmologie, to není dojmologie, to už je prostě ucelený celek. Jsou to ale jejich pocity, nejsou to tvrdá data, ale jsou to pocity těch lidí. Ale není to ideologický z mý strany tím pádem. Pane poslanče, ve sněmovně jste mluvil v souvislosti s hospodařením ČT o mzdě generálního ředitele a taky o tom, kolik asi berou moderátoři Moravec a Fridrichová. Pokud je o hospodaření, tak vás tedy nejvíc pálí to, kolik berou dva moderátoři? Ale to určitě ne. Tady jde o ten princip, že jsou to opět zdůrazňují veřejnoprávní prostředky. Česká televize má rozpočet přes 7 miliard korun.
z toho asi 5,7 miliardy korun je z koncesionářských poplatků a asi 700 milionů z takzvané podnikatelské činnosti. A já si myslím, že veřejnost by měla vědět, a navíc nejvyšší správní soud mu dal za pravdu, že Česká televize povinna, včetně jmén, toto uveřejňovat. Proč to nedělá? Já vím, ale jsou to dva běžní zaměstnanci, tak když to přeženu, tak byste mohl chtět vědět prostě o penězích, kde jaké paní, která když to přeženu, zkrátka uklízí v České televizi. Ano. Proč to potřebujete vědět, kolik berou? Ono je to trochu jak za Milouše Jakeše, jako takové to se zpěvačkou to... Zagorovou miliony berou. To vůbec tak není. To je tak, že Česká televize neustále tvrdí, že má finanční nedostatečnost. Přitom dává na dopravy desítky milionů korun třeba, a vozí externisty a podobně a podobně. Ale potom nemůže říkat pan generální ředitel Dvořák, že je možná třeba navýšit koncesionářské poplatky nebo aspoň o tom začít uvažovat. To si musí rozmyslet. Buď mají peněz dost a budou šetřit, to znamená i na platech. Vemte si, že průměrný plat České televizi byl už v roce 2013 37 tisíc a v České republice byl 26 tisíc v té době. Teď se to samozřejmě ještě mnohem ty nůžky otevřely víc. Takže já si myslím, že koncesionář by tohle to měl vědět, měl by to znát. Víte co, pane poslanče, já jsem v České televizi pracovala, takže vím, kolik berou moderátoři, nevím, kolik berou ti to dva moderátoři, já jsem se o toho nikdy nezajímala, ale vím, že pracujete pod obrovským tlakem politiků, pod tlakem vedení, pracujete po večerech, jste v živém vysílání každý stejně jako poslanci. Den jste v živém vysílání a každý den je vaše chyba okamžitě vidět. Ty platy znám a můžu si, vás ujistit, že tady opravdu nejsou žádné terno, proto se vás ptám na to, proč myslíte, že platy dvou moderátorů jsou rozhodující v tom, jak hospodaří Česká televize, která má miliardové rozpočty. Víte, ta symbolika, poslanci žijou taky v tom, to, co vy říkáte, a je to možná pro ně složitější a jejich platy jsou veřejné. Proč teda média a jejich hlavní protagonisté, to znamená, když řeknu, nebudu jmenovat konkrétně pana Moravce nebo paní Fridrichovou. Poslanci KSČM berou průměrně 28 tisíc. No, hrubého paru. A je to veřejně dostupný. Nevím, moderátoři, ale moderátor ČT to opravdu nemá, pane poslanče. Je to veřejně dostupný údaj? Je to veřejně dostupný údaj a to u České televize není.